Jsou před námi poslední srpnové dny ve středu je 1. září, to je meteorologicky i klimatologicky první podzimní den. Na ten astronomický si budeme muset počkat ještě do 23. září, ale to uteče jako voda. No pak už tady bude podzim, zima, plískanice, všechno to ošklivé, nehezké, šedivé počasí. Tak si musíme užívat toho, co se ještě dá nazvat zbytkem léta, dokud to jde. Obvykle to tak bývá, že v první polovině září ještě bývají i třeba tropické dny, kdy občas tu a tam v nížinách je dosaženo 30 stupňů Celsia. To nevypadá, že by letos bylo. Letos to spíš připomíná babí léto, které obvykle nastupuje tak o měsíc později. No ale nicméně přece jenom několik dnů, které ještě budou vypadat letně, před námi je. V pondělí a v úterý bude u nás velká oblačnost a studený severozápadní vítr a také místní přehánky. Od středy ale bude oblačnosti ubývat a bude více slunce a také více teploty. Rána ale budou studená, to bude kolem 8-9 stupňů, ale přes den potom i 20. Víkend bude vypadat možná docela letně, přes den by měla být kupovitá oblačnost, možná budou i ojedinělé přehánky a boušky, ale přes den bude kolem 22 stupňů Celsia. Hurikán Ida se právě přiblížil z Karibiku k americkému pobřeží. Centrum hurikánu je v blízkosti města New Orleans. V dalších dnech hurikán postoupí nad pevninu a začne se přeměňovat na běžnou mimotropickou tlakovou níži. Další, podstatně výraznější hurikán vzniká v blízkosti Afriky nad Atlantikem, nedaleko Senegalu. V dalších dnech se bude přesouvat dál k západu, k severoamerickému pobřeží. Dřív než ho ale dosáhne, změní svoji trajektorii k severu a začne se transformovat do mimotropické tlakové níže. Ta už v podstatně slabší intenzitě zamíří k Evropě a nedá se vyloučit, že za několik dní přejde také přes střední Evropu. Ve čtvrtek se začne nad středozemním mořem tvořit něco jako napodobení na hurikánu. Říká se jí, a to meteorologové neradi slyší, medikán. Má však podstatně slabší projevy než klasický hurikán a má také trošku jinou strukturu. Rychlosti větru tady dosahují jenom kolem 10 metrů za sekundu. Během asi tří dnů zanikne. V oblasti Uralu a za Uralské oblasti budou mít v příštím týdnu příjemné letní počasí s teplotami kolem 22-25 stupňů Celsia, a to i poměrně daleko na severu.